200 levá 4, 20 levá 1, 20 levá 1, 100 pravá 1, doleve 3, pravá 1, doleve 3, váže pravá 2 dlouhá, takže pravá 2 dlouhá, 100 pravá 2 les, 300, levá 1, doprave 1, 30, levá 2, doprave 2 na horizont, 100, brzda levá 4, tady pozor, doprave 2 na horizont, utáhne 4 dlouhá. Tady pravá 2 na horizont, utáhne 4 dlouhá. 50, pravá 3 řeš, do levé 2 báže, 20 brzda, brzda levá, 6 šoto. Tady na brzdy, bacha, radši dřív. Do pravé 9, báže, levá 3, utáhne 4 dlouhá. 4 dlouhá, 50, pravá 3 řeš, pravá 4, 30, brzda pravá 4, 30 brzda levá, 3 dlouhá, do pravé 4 řeš, šoto, pozor. Do pravé 4 řeš, šoto, pozor. Do pravé 4 plus. 30 pravá, 3 přes horizont. 100 levá, 2 přes horizont. 20 levá, 1 přes horizont. 100 brzda, brzda klou, že pravá 7. A je tady voda, voda hodně, hodně. Hodně, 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 hodně. Pěkně, dobře, 20 levá 7, 20, pravá 4 don't cut, váže, levá 5, levá 5, do levé 4, do lesa 50, pravá 4, do levé 3 řeš, přes horizont hned levá 3, přes horizont hned levá 3, 50, hned levá 3, 50, levá 3, váže brzda, odboč, levá 5, 6, tady taky pozor, jo, odboč, bočíme. Levá 6, váže horizont, levá 4, minus, z kopce, 100, pravá 2, hned brzda, brzda, levá 5, jo, levá 5, do pravé 5 na hlavní. Sto. Sto, brzda, retarder zleva. Sto levá, tři dlouhá. 150, levá, tři, čtyři. Levá, tři, čtyři, 50. 50, pravá jedna kope dlouhá. 50, pravá tři kope dlouhá. 50, brzda, brzda, pravá 5 skočí. Brzda, brzda. Pravá 5 skočí, do levé 4. Do pravé 3 otevře. Váže levá 1. Do pravé 2 dlouhé. A teď 50, brzda, brzda, levá 4, utáhne 5 bordel. Utáhne 5 bordel. Tady pozor na tu díru. Do levá 1, 50, pravá 2 řeš, do levé 2 řeš, 100 pravá 2, 100 pravá 2, 50, levá 1, do pravé 2, 100, levá 2 kope, 30, levá 3, do pravé 2, do levé 2, do váže levá 1, 100, levá 1, 50, brzda pravá 3, 4, váže pravá 2 řeš, do levé 4, do pravé 3 řeš, do pravé 2 řeš, váže levá 2, 3 dlouhá, do pravé 3, váže vlásenkou,
takže vlásenkou, levá dva, do pravé dva přes horizont, váže pravá tři, pravá tři, do levé jedna brzda, brzda, pravá šest, váže horizont, levá tři, do pravé čtyři, levá tři, do pravé čtyři, do levé jedna, 30, pravá 4 do kopce, 20, levá 4 přes horizont, pravá 3, horizont pravá 3, do levé 4 kope, do levé 4 kope, do pravé 2 otevře, 100, levá 1 přes horizont, do pravé 1 do lesa 200, pravá 2, do levé 3 kope, a dvě do levé tři kope, 50, horizont kope, 50, horizont brzda, pravá 4, 5 les, pravá 4, 5 les, do levé jedna, 20, pravá 3 dlouhá, přes horizont, z kopce 200, horizont zprava, 200, levá dvě, váže horizont středem, váže brzda levá 3, utáhne 4. Levá 3, utáhne 4, do pravé 1. 30, pravá 2 přes horizont. 30, brzda levá 3, do pravé 3. Levá 3, do pravé 3. Do levé 1. 100. Levá 3, řeš z kopce. 100. Levá 3, řeš. 100. Kopne pravá 2, kopne pravá 2, 100, brzda, brzda, levá 4, 5, levá 4, 5, do pravé 1, váže brzda před horizontem pravá 5, brzda před horizontem pravá 5, do levé 4, shot, do levé 4, shot, váže horizont, brzda, levá 5, cíl, váže horizont, brzda, levá 5, cíl. Very good. Dobré, dobré. Pěkné.